Maminčina rodina je sitcom, který svými svéráznými postavami, veselými rodinnými situacemi a nezapomenutelným vtipem Thelmy Harperové známé také. Jako Mama rozesmál diváky po celé Americe. Seriál, který se vysílal v letech 1983 až 1990, si získal věrnou základnu fanoušků a zůstává oblíbeným. Přemýšleli jste ale někdy, co se stalo s jeho talentovaným obsazením po skončení seriálu? Pojďme se ohlédnout v čase a zjistit, kde jsou hvězdy maminčiny rodiny nyní, jak se vyvíjely jejich kariéry a co dělali od doby, kdy se stali ikonickými rolemi v seriálu. 1. Vicki Lawrence jako Thelma Mama Crowley Harper. V době, kdy seriál Mamas dosáhl svého vrcholu v 80. letech, se Thelma Mama Harper stala plně realizovanou postavou stělesňující humor, vytrvalost a občasný chaos rodinného života. S ostrým jazykem, ohnivou povahou a klasickým smyslem. Pro praktičnost byla Mama dobrosrdečnou matkou, která vládla domácnosti s láskou mírněnou příkrými radami a vtipnými hláškami, ať už používala svou všudy přítomnou kabelku k zdůraznění nebo pronášela včasnou piklu. Mama byla postavou, které se fanoušci nikdy nemohli nabažit. Květinové šaty, zástěry s krajkovým límečkem a ortopedické boty jí dodávali na kouzlu Vicki Lawrence, narozená 26. března 1949. V Englewoodu v Kalifornii vdechla postavě Thelmy Harper nezapomenutelným způsobem. V době premiéry seriálu Maminčina rodina v roce 1983, kdy jí bylo pouhých 34 let, Lawrence předvedla neuvěřitelnou všestrannost a dokonale stělesnila postavu o desítky let starší. Lawrence, známá pro svůj komediální talent v seriálu The Carol Burnett Show, kde Mama vznikla v rodinných scénkách, využila svého talentu a načasování k tomu, aby se Mama stala pojmem pro všechny. Kritici její výkon chválili a někteří dokonce označili její proměnu v Mamu za komediální mistrovské dílo. Po skončení seriálu Mama's Family v roce 1990 Lawrence nadále zářila v zábavním průmyslu. Moderovala stand-up comedy show Vicki and Mama, komediální show dvou žen, která uchvátila publikum tím, že přivedla Mamu k životu. Kromě herectví se Lawrence proslavila i jako zpěvačka. Její hit z roku 1973 The Night the Lights Went Out in Georgia se dostal na první místo v amerických a kanadských hitparádách, což dokazuje její všestrannost jako umělkyně. Vicki Lawrence, které je nyní 75 let, zůstává milovanou ikonou zábavního průmyslu. Kromě svého přínosu pro televizi a hudbu využila svou platformu ke zvyšování povědomí o zdravotních a sociálních problémech, včetně obhajoby chronické idiopatické kopřivky CIU, onemocnění, se kterým sama bojovala její odkaz smíchu. Odolnosti a neochvějné oddanosti svému řemeslu z ní dělá skutečnou legendu v historii Hollywoodu. 2. Dorothy Lyman jako Naomi Oates, Harper. Dorothy Lyman vnesla do seriálu Maminčina rodina nezapomenutelný styl v roli Naomi Oates. Harper zábavné, koketní a trochu přehnané snachy, která udržovala atmosféru zajímavou. Naomi vždycky mívala ráda odvážné volby, ať už to byly barevné přiléhavé outfity, dramatický make-up nebo temperamentní osobnost. Naomi, vdaná za potrhlého syna své matky Wintona Harpera, je směsící odvážné a roztomilé osobnosti, často sní o romantice, ale zároveň se ztrácí v komediálním chaosu rodiny Harperových. Je to postava, kterou je těžké si nezamilovat s jejím velkým srdcem a ještě většími vlasy. Dorothy Lymanová, narozená 18. dubna 1947, v Minneapolisu v Minnesotě, měla 36 let, když v roce 1983 poprvé vstoupila do role Naomi. Ještě před seriálem Maminčina rodina byla Dorothy oblíbenou televizní herečkou díky roli Opal Sue Gardnerové v seriálu Všechny moje děti, ale Naomi jí dovolila ukázat svou komediální stránku a udělala to dobře. Fanoušci ji milovali za to, že do postavy, která vždycky rozzářila celý seriál, vnášela humor a vřelost. Poté, co seriál Maminčina rodina skončil v roce 1990.
Dorothy nespomalila. Pokračovala ve senzační kariéře, produkovala a režírovala přes 70 epizod seriálu Chůva. V seriálu se dokonce objevila v komediálním cameo roli, čímž dokázala, že si stále zachovala smysl pro humor. Dorothy se také objevila ve filmech jako I Love Trouble a Blow a měla nezapomenutelné hostující vystoupení v populárních televizních seriálech jako Battlestar Galactica a The Blacklist. Nyní v 77 letech je Dorothy stále energická. Stále se objevuje. Po celém Hollywoodu, ale její skutečnou vášní je podpora žen v zábavním průmyslu a posilování nové generace vypravěček. Dorothyina kariéra je důkazem toho, že s talentem a srdcem můžete dokázat cokoliv a vždy zářit. 3. Ken Berry jako Vinton Harper. Ken Berry hraje v seriálu Maminčina rodina milého, ale poněkud nešťastného Vintona Harpera, muže, který si jen přeje udržet mír ve své chaotické rodině. Jako mamin syn je Vinton často chycen mezi svou tvrdou a praktickou matkou Thelmou a svou temperamentní manželkou Naomi, ale navzdory své neohrabanosti a občasné nevědomosti měl Vinton vždy dobré srdce. Dokázal lidi rozesmát svým suchým smyslem pro humor, trapnými kousky a intenzivní touhou být dobrým manželem a synem, i když se zdálo, že věci nikdy nejdou přesně podle plánu jeho. Ležérní a pohodlný vzhled košile na knoflíky kalhoty a pohodové vystupování z něj dělali přístupného a sympatického člověka. Ken Berry narozený 3. listopadu 1933 v Illinoisi v roce 1983. Poprvé zahrál Vintona ve věku 50 let. V té době měl Ken v tomto oboru za sebou mnoho let a hrál v klasických seriálech jako F-Troop a Mayberry RFD. Takže do role vnesl bohaté zkušenosti a šarm jeho stvárnění Vintona bylo skutečně vynikající, spojovalo vtipný smysl pro humor s opravdovou vřelostí, díky čemuž byla postava nezapomenutelná. Poté, co v roce 1990 skončil seriál Maminčina rodina, Ken nespomalil. Nadále se objevoval v televizi s nezapomenutelnými rolemi v seriálech jako Loď lásky a Zlatá děvčata a dokonce se objevil i na Broadwayi v muzikálu George M., kde předvedl svůj pěvecký a taneční talent. Byl také známý svou vášní pro auta a motorky, na kterých miloval jízdu po horách Los Angeles. Ken Berry zemřel 1. prosince 2018 ve věku 85 let. Ale i v roce 2025 bude jeho odkaz žít dál od nezapomenutelné role v seriálu Maminčina rodina až po svůj pohodový humor a šarm. Zanechal Ken v televizi trvalou stopu a získal si srdce fanoušků napříč generacemi. Bude vzpomínán nejen pro svůj talent, ale také pro radost, kterou přinášel divákům. A to jak na obrazovce, tak i mimo ní. 4. Alan Kayser jako Baba Higgins. Alan Kayser v roli Baby Higginse v seriálu Maminčina rodina se díky své roztomilé, ale zároveň potrhlé osobnosti rychle stal oblíbeným Baba. Je typický dospívající kluk plný energie, náchylný k neplechám, ale vždy laskavý. Svým uvolněným stylem. Často oblečený v ležérním tričku a džínách stělesňuje bezstarostného ducha mládí, zatímco jeho kousky a dojemné momenty vnášejí do seriálu zvláštní teplo. Přestože má Baba sklon způsobovat potíže, vždycky dychtivě dokazuje svou loajalitu vůči rodině, zejména vůči své babičce. Thelmě Mama Harper. Alan se narodil 18. prosince 1963 v Arkansasu a v roce 1986 se role Baby poprvé ujal ve pouhých 22 letech, postavu oživil šarmem a humorem a za svůj výkon si vysloužil uznání včetně nominace na cenu Young Artist Award v roce 1989. Alanův humor a mladistvá energie vnesli do seriálu svěží vítr a udělali z něj vynikajícího člena obsazení. Po skončení seriálu Maminčina rodina Alan pokračoval v hledání příležitostí v televizi a filmu, ačkoliv žádná z jeho rolí se nemohla rovnat trvalému dopadu Baby
V roce 2022 se mu dostalo zvláštní pocty uvedením na chodník slávy v Missouri, čímž si upevnil místo v historii zábavního průmyslu. Nyní v 61 letech už Alan není v záři reflektorů jako dnes, ale jeho role Bubby zůstává vrcholem seriálu Mama's Family a připomínkou radosti, kterou přinášel divákům v 80. letech. Ať už si ho pamatujete jako problémového, teenagera nebo jen jako milovaného člena rodiny Harperových, na jeho přínos světu zábavy se s láskou vzpomíná. 5. Beverly Archer jako Iola Lucille Boylan. Beverly Archer je jméno, na které si fanoušci seriálu Maminčina rodina vždycky vzpomenou s úsměvem na tváři, a to díky její nezapomenutelné roli Ioly Lucille Boylan. Iola je Telmina excentrická, laskavá a někdy až přehnaná nejlepší kamarádka, která se vždy objeví bez pozvání, nabízí rady a pomáhá těmi nejzajímavějšími způsoby. Díky svým pastelovým šatům, svetrům a nekonečnému nadšení Iole nikdy nechybí energie ani humor. Její motivace byla jednoduchá. Chtěla být součástí rodiny Harperových, i kdyby to znamenalo překročit určité hranice a dostat se do problémů. Beverly se narodila 19. července 1948 v Chicagu a v roce 1983 jí bylo 35 let, když poprvé vstoupila do Iolina světa. Od chvíle, kdy se objevila na obrazovce, bylo jasné, že má bezchybný komediální načasování a schopnost proměnit i ty nejtrapnější momenty v komedii. Její stvárnění Ioly našlo dokonalou rovnováhu mezi něžností a tvrdohlavostí, což z ní udělalo jednu z nejoblíbenějších postav seriálu. Po skončení seriálu Maminčina rodina v roce 1990 se Beverly nadále věnovala rolím, které předváděly její všestrannost. Hrála seržantku Alvu Brickerovou v seriálu Major Dad a hostovala v seriálech Full House, Family Ties a Grace Under Fire. Její výkony ve všech těchto rolích byly vždy působivé, vždy s vřelým šarmem a humorem, kterým byla Iola známá. Beverly odešla do důchodu v roce 2002, ale v 77 letech zůstává její přínos pro televizi vzácnou součástí vzpomínek mnoha fanoušků. I poté, co opustila centrum pozornosti, její díla nadále ovlivňují zábavní průmysl a připomínají talent a radost, kterou publiku přinášela. Rue McClanahan jako teta, Fran Crowley, stvárnění tety. Fran Crowley v seriálu Maminčina rodina, které stvárnila Rue McClanahan, bylo dokonalou směsicí humoru srdce a typické zářivosti, kterou fanoušci později poznali z její role Blanche Devereaux v seriálu Zlatá děvčata. Teta Fran se svými vtipnými replikami a svéráznou osobností byla Telminou zábavnou starší sestrou, vždy připravenou vnést do domácnosti Harperových trochu chaosu. Měla odvážný smysl pro módu, často nosila barevné a ležérní, ale zároveň stylové oblečení, které odráželo její svobodomyslnou osobnost. Rue McClanahan se narodila 21. února 1934 v Oklahomě a bylo jí 49 let, když se připojila k obsazení seriálu Maminčina rodina. V té době už byla uznávanou herečkou, stvárnila Vivian. Harmon ve filmu Maud a role tety Fran byla skvělým doplňkem její rozmanité herecké kariéry. McClanahaniny bystré komediální schopnosti se projevily již na začátku její kariéry a etablovala se jako vynikající herečka v seriálu Maminka's Family. Po tomto seriálu se McClanahanina kariéra ještě více rozjela a její oblíbená role Blanche Devereaux v seriálu Zlaté dívky The Golden Girls upevnila její místo v historii televize. Za roli v seriálu Zlaté dívky The Golden Girls získala v roce 1987 cenu Emmy a nadále hraje v řadě projektů, včetně spin-offu Zlatých dívek The Golden Palace a filmu Sorted Lives z roku 2008. Kromě herectví byla vášnivou zastánkyní práv zvířat a podporovala iniciativy, jako jsou manželství osob stejného pohlaví, což z ní dělalo výjimečnou osobnost jak na obrazovce, tak i mimo ní. Rue McClanahan bohužel zemřela 3. června 2010. Ve věku 76 let, ale její odkaz žije dál. Rue McClanahan byla víc než jen komediální ikona. Byla milovanou postavou, jejíž duch žije dál v srdcích jejich fanoušků. Odpočívej v pokoji, McClanahane.
Svět už bez ní nikdy nebude stejný. Šest. Karen Argude. Jako Sonia Harper. Karen Argude zanechala v seriálu Maminčina rodina nezapomenutelný dojem jako Sonia Harper bystrá a temperamentní dcera Wintona a Naomi Sonia byla stvárněna jako milá a optimistická postava, která se často ocitla uprostřed komediálního chaosu své svérázné rodiny. Díky svým ležérním každodenním outfitům, často v kombinaci s drdolem inspirovaným 80 léty, vnášela Sonia do seriálu od samého začátku mladistvou atmosféru. Její motivace byla jednoduchá. Žít šťastně a zůstat pozitivní i přes pestré rodinné drama. Karen, narozená 8. listopadu 1960 ve Spojených státech, měla pouhých 23 let, když hrála Sonii Vysáděna Pouba a Patsaji prvních 2 sériích sitcomu a přinesla tak nakažlivé kouzlo, které doplňovalo své rázné rodinné vztahy. Ačkoliv její působení v Mama's Family bylo krátké, její role Sonie zanechala v seriálu trvalý dojem. Po skončení seriálu byla její postava odepsána. Sonia údajně odešla na vysokou školu a už se nikdy nevrátila, ale občas se o ní zmiňovala její babička. Thelma Karen se i po působení v Mama's Family pokračovala v herectví a přijala role v projektech, jako byl speciál Tough Girl televize ABC z roku 1981 a v 90. letech se objevila ve filmech Darkroom a Nash Bridges. V roce 2000 se objevila ve filmu Kameník, což znamenalo její průlom ve filmové scéně. Karen je nyní 64 let. Ačkoliv se po významnějších rolích odebrala z herectví do důchodu, její přínos pro televizi si stále pamatují zejména fanoušci seriálu Mama's Family, kteří si stále váží její role Sonii. 9. Betty White jako Ellen Harper Jackson. Stvárnění Ellen Harper Jackson v seriálu Maminčina rodina, které stvárnila Betty White, je vrcholem šarmu a vtipu Ellen milá a poněkud naivní mladší sestra Thelmy Harper svým jemným chováním a mírně nevyzpytatelnou osobností vnáší do seriálu svěží a bezstarostnou energii. Díky svému ležérnímu a pohodovému vystupování byla Ellen dokonalým kontrastem k Thelmině. Přímočarému chování Betty do role vnesla zvláštní něžnost. Poskytla jí včasný humor a opravdové teplo, díky čemuž se Ellen stala jednou z nejoblíbenějších postav seriálu. Betty White se narodila 17. ledna 1922 v Oak Parku v Illinois a bylo jí 60. 1 let, když se připojila k mamince a rodině a ve své roli skutečně zazářila. Betty je oblíbenou televizní ikonou už od začátku 80. let, a její přirozená schopnost rozesmát nás pouhým pohledem nebo replikou svědčí o jejich desítkách let zkušeností v tomto oboru. Postavu Ellen bez námahy stvárnila sněhou a jemností, kterou jsme si nemohli nemilovat. Bettyina kariéra ale byla víc než jen Ellen. Byla skutečnou průkopnicí ve světě zábavy. Stala se první ženou, která produkovala sitcom s názvem Život s Elizabeth a během své kariéry získala nespočet ocenění. Od zisku ceny Emmy přes ohromování diváků v roce 2009 v pořadu Proposal až po moderování pořadu Saturday Night Live v roce 2010. Betty neustále dokazovala, že věk je jen číslo, pokud jde o její talent a energii. Dokonce drží Guinnessův světový rekord za nejdelší televizní kariéru ženské herečky, což je výkon, který skutečně demonstruje její bezkonkurenční odkaz. Betty bohužel zemřela 31. prosince 2020. Jeden těsně před svými 100 narozeninami, ale prožila dobře prožitý. Život, její dopad na televizi, ochranu zvířat a sociální záležitosti je nezměrný a její odkaz bude i nadále inspirovat další generace. V roce 2025 stále cítíme vřelost Bettyiny laskavosti a humoru a jsme navždy vděční za radost, kterou nám přinesla do životů. Děkujeme, Betty. Tvůj smích bude žít dál. 7. Eric Brown jako Vinton Buzz Harper Jr. Erika Browna si asi nejvíce pamatují pro jeho roli Vintona Buzze Harpera Jr. v seriálu Maminčina rodina, kde postavu vdechl hravému a rebelskému duchu Buzz, který vždy nosil ležérní vzhled
80 let v tričkách a džínách byl typickým dospívajícím. Problémovým chlapíkem, který svou rodinu velmi miloval. Do seriálu vnesl mladistvou. Energií často posouval hranice, ale v případě potřeby stále ukazoval své pravé srdce. Eric, narozený 17. prosince 1964 v New Yorku, se v pouhých 19 letech v roce 1993 připojil k obsazení seriálu Maminčina rodina. V roli odvedl skvělou práci, vyvážil humor a upřímnost, díky čemuž se Buzz stal nezapomenutelnou postavou. Ačkoliv byl Buzz po druhé sérii, když se postava vydala na vysokou školu, odepsán, Ericův výkon byl velkou součástí toho, co udělalo seriál výjimečným. Po filmu Maminčina rodina Eric pokračoval v herectví a objevil se ve filmech jako Waxwork 1988 a Private Lessons 1981 a dokonce se objevil po boku Aleka Baldwina ve filmu Outside Providence 1999. I když jeho kariéra po filmu ustoupila do pozadí, jeho talent a charisma přetrvaly. Nyní v 60 letech už Eric Brown možná není tak rozpoznatelný, ale jeho stvárnění Buzze si stále zachovává zvláštní místo v srdcích fanoušků. Jeho role v seriálu Maminčina rodina je jedním z těch nadčasových výkonů, které dodnes vykouzlí úsměv na tváři diváků pokaždé, když si na něj vzpomenou. Awesome Harvey Korman jako Alastair Quince. Harvey Korman je komediální legenda a jeho stvárnění Alastair Quince v seriálu Maminčina rodina je potěšením. Jakožto přehnaně pompézní a sarkastický britský divadelní režisér vnáší Alastair do představení tolik potřebný šmrnc a humor. Se svými elegantními oblečky a povýšeným vystupováním byl dokonalým kontrastem k pragmatické rodině Harperových, jejichž přímočaré vystupování bylo s jejich vystupováním vždy v rozporu. Je těžké se neusmát, když na tyto chvíle vzpomeneme, zvláště s ohledem na Kormanův dokonalý anglický přízvuk a vynikající komediální talent. Harvey se narodil 15. února 1927 v Chicagu ve státě Illinois a v době natáčení filmu Maminčina rodina bylo 56 let. Jeho rozsáhlé zkušenosti, zejména z působení v seriálu The Carol Burnett Show, se v jeho herectví skutečně projevují. Jeho schopnost rozesmát diváky i těmi nejhloupějšími replikami svědčí o jeho neuvěřitelném talentu. V průběhu let Kormanova kariéra dále vzkvétala, a to díky vystoupením ve filmech jako Stopa růžového pantera a Prokletí růžového pantera a dabování klasických kreslených postaviček, jako je Great Gayzu z Flintstonových. Jeho vášeň pro komedii i herectví je nepopiratelná. Je dojemné ohlédnout se za neuvěřitelným odkazem Harveyho Kormana. Tolik nás rozesmál. Bohužel jsme tohoto talentovaného muže ztratili 29. května 2008 ve věku 81 let. Jak moc nám chybí jeho neuvěřitelný talent a radost, kterou přinášel na plátno. Jeho památka však bude žít dál ve smíchu, který se ozýval z jeho ikonických rolí.